Broadcast. Nazdar, nazdar. Slyšíme se. Je tu někdo? Já doufám, že jo, protože já vás všichni zdravím. Halo, halo? Tak, já vás všichni zdravím. Nazdar, lidi. Zdarec. Ranec. Je tu český vidlák a vítejte u tohoto dnešního dalšího let's play na naší hru, kterou jsme začali hrát. Podívejte se, jak na vás mávám svojí packou. Vidíte se, tady je vedle mě super kocour. A podívejte se, jaká jsme super dvojce. Že jo, kocoure, no scope. Tak, a my tady budeme natáčet let's play. A bude to dneska na Egg Wars. Vlastně obdoba toho, jak jsme hráli minule Bed Wars. Akorát to bude tak, že budeme vlastně hlídat vajíčko. No a já si myslím, že bychom mohli hrát i v týmu, aby byla větší sranda. Tak, jdeme na to. Nazdar kocoure, my tě opouštíme a jdeme pryč. Podívejte se na ten tancující párek, to je hustý, že? Ahoj párku, ty jsi velký, já jsem malej. Tak jo, takže tady máme Skywars, Egg Wars, to je ono. Hele, kuře tady je, no, protože je to kuře. Tak, no a my půjdeme kam na to Egg Wars? Co je toto tady? Follow TikTok? Ne, nechceme na TikTok. Hele, co to je, opice? To je opice? Nazdar, opičko. Ahoj, jak se jmenuješ? Ustoupila před ní. Je, už zmizela. My jsme do ní ťukli a už se zase objevila. No, nás to teď nezajímá. Jdeme na to Egg Wars Rank. Jo, Egg Wars Solo. Tady je Duels. To nechcem hrát Duel. Tady je Mega. To je moc lidí tady. Hele, tygřík. Tygřík nebo vlček. To je strašně pěkný. Ahoj vlčku, tygříku, ty jsi roztomilej, že jo, tady je krásný. Dívejte, co dělá, jak tady utíká, malej tygrátko, tygříku, pojď sem, nazdar tygříku. Hele, tygříku, ty chceš hrát taky Egg Wars? Tak jo, tak jdeme. Nebudem to prodlužovat, že jo? Tak, jdeme na to a týmy ve čtyřech, no asi jo. Tak jo, ať je sranda, děcka, jdeme na to. Quick play, loot, map selection, jasně, quick play, jdeme na to, bude to tým ve čtyřech, jo, ať je nějaká sranda. Voting, kit selection, jaký kit, pekář, zdravič nebo miner, země bude třeba gives, blocks and helmet, to znamená, že dáváme bloky a helmy, tady jakože healujeme, že máme zlatý jablka. A tady je pekař, ten, co má tohleto. No, už nás tady brzo bude dost. Já nevím, já nic hlasovat nebudu a kici taky nebudu volit. Tak, jdem na to. Začínáme. Nazdar vesničané. Takže máme naše vajíčko tady. Tak. A to je náš spoluhráč. Co to dělá? No, kde pak máme ty naše vajíčka? No. Tady je naše vajíčko hlavní, který musíme stavět, víte co, to se postaví kolem dokola všechny bloky, aby to neměli je nepřátelé tak jednoduchý, jo, aby, hele, tady máme diamond, oh, my tady máme diamond, my můžeme upgradeovat potom, dobrý, takže se nám, mám tady všechno, tady máme zlato, dej mě zlato, jo, ham, nažerem se zlata, aspoň pět goldů, tak. Já nevěděl, že tady má... A tady je železa jak blázen, dívej se na to, jak to valí. Wow. Hustý. No to je pěkný. Dívej se na to, nažerem se pořádně, uděláme si krásný armor. Což znamená brnění, jo, mimochodem. Tak, tady máme další železo. Máme krásně moc železa. Ještě zlato mě dej. Tak, 10 zlatíčka. Jdeme si koupit něco za panem vesničanem tady. Protože on prodává superový zboží. A doufáme, že železo bude jako první, protože je toho nejvíc. Tak, co si koupíme jako první armor? Jo, armor znamená vlastně leather, chain, jo, 10 goldů. Chain za 40. Tak začneme leather, že jo, takže máme teďka, ano, podívejte se, máme leather, to znamená kůže, kožené vybavení. A jaký žrádlo by to chtělo? Co to je? My jsme modří, že? My jsme modří. Nemám to jméno. Kde je tabulka? Já už jsem nervózní. Takže zbraň. Chci aspoň
tohle, jo. Jsou nervózní, za chvíli tady budou, musíme se připravit, bloky potřebujeme. Ale nelíbí se mě to, něco se děje, už jsou tady do prčíc, tak to bude hodně rychlej boj. Hele, on ho zabil. On ho zabil. Jdeme rychle pro zlato, tam jsou lepší ty odměny. Ale začínám být pěkně nervózní. Tak zlato máme, potřebujeme. Hele, žluťák, je tady žlutej. Jdem ho zabít, rychle. Kill him. Yes, zabil jsem ho, pěkně. Výborně, zabil jsem ho, uf. Pěkně, na žádnej žluťák nás tady nebude voxidovat. A já už potřebuji lepší vybavení, ale začínám se... Ajajaj, já jsem vůl, já jsem si takhle natloukl kokos. You cannot open this shop this way while holding, jo, nemůžeme mít v tohle. Armor, potřebujeme lepší, máme, kolik máme goldu? No, to prčic, potřebujeme zbraně lepší. Kolik máme goldu, ano, železnej meč, ten je teď náš, ten chci zahodit, Gčkem se zahazuje, čím se zahazuje, krucinál, já už jsem to zapomněl, vyhodím to pryč, ups, co tady je, tak, a teď chci ten armor, rychle, co se děje, zase nějaký zvuky, co mě nelíbí, a jo, to je z toho pěk padají šašci jedni. Hej, proč mě to neprodá, když držím? Tak, nejprve jídlo. Mrkev, steak, jasně. Vezmeme si steak, to stačí. Jídlo máme, tak. Nějaký věci. Pickaxe, jasně. Krumpáč. Střelba z luku, ještě nemůžeme. Tak, tady ty věci, to mě teď nezajímá, takže mě zajímá armor. A jak budu mít armor a ještě bloky. Tak, nějaký sklo nepotřebujem, my chceme obyčejný... Tohle třeba, jo, nějaký klej. Vezmeme si ho dvakrát. Tak, máme tady bloky. Dáme si je na kraj tady, tak jsme připraveni. Tak, a už jenom nazbíráme brnění. Tak, nazbírat brnění a jdem na to. Hodně goldu potřebuju. Hej, běž si hrabat pryč. Potřebuju goldy. Je, už máme diamanty. Jo, už máme diamanty. Jsou strašný, všichni to obsadili, nechají mě jenom železo, blbý. Usmrkaný železo, to nechci, už mám toho dost. Zlato a diamant chci, dělej. No a máme tady... Oh. 9, 10, kolik potřebuji vlastně na to? 40 goldů, že? Jsem říkal, hele... Pupajs, tady píše na Twitchi. Pupajs, já tě zdravím. Čau, jak se daří? Zdravíme. Oh, někdo tady je. Není. To je z toho, jak všichni padají. Jak se daří, Pupajs? Tak, já právě vysílám na Twitchi. Docela dobrý. Tak to je fajn. Ono na YouTube to vidí vždycky o dost víc lidí. Ale já brzy budu streamovat i na YouTube. Mně se daří celkem dobře, ale něco na mě leze. Asi budu brzo nemocnej. Takže nic moc. Ale jinak celkem dobrý, no. Až na tu nemoc. To je vždycky nejhorší. No už aby byly prázdniny podzimní. Nebo jako podzimní už byly, že jo, ale chce to ještě jedny, nějaký další. Tak super, máme goldy nasbírané. Teďka si koupíme konečně ten lepší armor. Za 40 goldů, chainovej. A tenhle iron je za diamanty. Tak, máme superový, lepší vybavení. Tohle můžeme hodit pryč do prdele. Tak, vyhoď to pryč, nikdo to nechce. Je to starý odpad a my na něj kašlem. Tak, enchantování by mělo být tady někde dole, že jo, vždycky. Bude prodloužený víkend, přesně tak, jenže já nevím, my máme, víš co, a já ani nevím, jestli nám dá volno. To je to nejhorší. Jo, jestli máte dobrýho ředitele, který vám dá to volno, tak to je úžasný. My to štěstí si myslím mít nebudeme a v pátek půjdeme. Ale jestli bude volno, tak určitě to řeknu na streamu. Hele, co to je? Já jsem myslel, že to je nepřítel. No nic, tak jdeme na výpravu asi. Jdeme na výpravičku. Vypadá to, že jsme na tom dobře.
celkem už to máme zastavený. Řekl bych, že máme... Jo, dobře. Mohl bych si vzít nějaký diamanty, že jo? To bych mohl. Tak. No, musí dát, přesně tak. Musí. Tak, ty máme diamanty. Dělej, dávej, člověče. Už se třesu na to. Já ale nevím, kolik jich potřebujem. Tak, už nás moc nezbývá tady. Žlutáků a červenáků. Jsem teda zvědavý, jak to dopadne. No 30 diamantů už je dost, ne? Tak, zeberem goldy. Hezky to takhle nafarmíme. Uděláme se, co můžem. A půjdeme na výpravu. Nějaká zábava taky. Tak máme zbraně. OK. Co to máme tady? Ano, goldy ne, my už chceme tohle. Ano, to máme. Výborně. My můžeme mít iron tady vybavení. No tak perfektní, máme nejlepší vybavení. Chainový opět můžeme hodit do prdele. Tak. Pryč. Vyhodíme z mostu. Shodíme to, třeba to někoho trefí. Tak. Hele, proč mám dva krumpáče tady jako? Může mi to někdo vysvětlit? A co ta helma jako? Proč ho držím v ruce? K čemu mě to je? Jen tak na koukání, že? Zůstala tam svíně jedna. Tak, zbraně. Chci diamant. Diamantový meč, 12 diamantů. Okamžitě tam jdeme. Okamžitě, ať to máme. Dej mě diamanty, vypadni. Potřebuji 12 diamantů. Tak, super. Už můžeme mít diamantový meč a kašlu na to a jdeme raidovat. Jo, to bude sranda, jo. Dívej, diamantový meč, to je ono. Tak, super, máme to. No, tenhle hodíme dopryč. A kdybych věděl, jak se zahazují věci, tak si to užiju, to zahazování. Jenže já už nevím. Tak. A jdeme na to. Jdeme na to. Tak, pro co půjdem? No, kvéčko mě právě nefunguje. Já jsem zkoušel vyhazovat... Aha, funguje, člověče. Díky, pupajsi. Ono to jako kdyby nefungovalo a já jsem z toho byl špatný, že to nefunguje, ale ono to jde. Možná jsem to špatně zmáčkl. Klávesu. Asi je už stará, vyklikaná, vyrachlaná. Tak, podívejte se na to. Máme tady nějaké nepřátelé. Mají chain, že mají chain? Nebo je na tom stejně? No, mají nějaké enchanty na sobě. No, co s tím? Ti nebudou asi amatéři, že? Co tam u nás? No, koukají tady člověče, ale jsou 4. Člověče, to nedám, jako, to je blbý. Hele, kdybych měl luk, tak je můžu sestřelit. A to mě baví. Mě baví sestřelování lukem. Víte, já se jaksi bojím, jo, když tady, já se bojím, že spadnu. Jdeme se podívat tady na procházku. Podíváme se, jestli na mě někdo zautočí. Musíme se rychle dívat všude. A tajně, potichu. Potichu nesmí nás vidět. Hele, vyžerem jim diamant, jo? Dívej. Ham? A máš po diamantu. A-ou. A máme problém. Teď se nesmím... No přesně, nesmím se zastavit. Hele, je přímo za mnou, jo? Určitě. Ty vole, on mě zabije. Pryč. Je tady. Že jo, on zmizel. Kde je? Je tam, pořád tam je. Já se bojím, ale musíme na něj. Hele, už dožerem se. Jdem na něj. Já se bojím, on nás teď může hodně zhodit. To jsou nervy, člověče. Co to je? Hele, mám jako strach, má kápě. On to ukopal. To je svíňák. My si na něho nepřijdeme, nebojte. Hihihihihi. Si to vytuníme.
Slyšíme se, doufám, že jo. On vypadl zvuk. Dělej, zabijem ho. Ne, kámo, dynamit, ne. Dynamit. To byla mrda, to byla mrda. Hele. Vypadl zvuk, protože já to mám přes ovládač. Hele, zkusíme je obejít nenápadně ze zadu. Mám sice strach, ale je nám to nesmí dovolit. Potichu, potichu. Ha, potichu. On nás nevidí. Zaútočíme. Okamžitě. Kámo, ne. Teď, zabít. Ne, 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 to je černej rytíř, on je černej, pryč. Utíkej, utíkej. Utíkej, máme ho v patách. Je za mnou, já to slyším. Kámo, zachraň mě. Hej, kámo, vidíš to, vole? On jde na mě. Zas jsme mu zdrhli. Dobrý. Super, tak jdem zpátky. Tak, ještě bych si to tady vylepšil. Ať tady nemusíme padat. Já mám strach z výšek, víte? Akor tady tyhle ty výšky, to je nepříjemný. Tak, útěková cesta musí být bezpečná. Hezky. Že jo? Kdo by běhal po nebezpečné cestě? Já teda ne. A proto si tu cestu musíme, co? Vylepšit. Hop. Tak. Výborně, máme to vylepšený. A teď jdem na ně. Jdeme na něj. Pojď, kamaráde, kde máš to vajíčko? Diamanty, pojď. Zežeru ti diamanty. Kde jsou ostatní? Jsou tady. Hele, už jde za mnou zase. Já ho slyším. Hele, on mě tam staví bránu. To je zmetek. Ale jdem jim to zničit, ten diamant, ne? Hele, dáme ho. Sprintuj, ale. Sprintuj, když chceš někoho sejmout. Ty brďo. To už není možný, tohleto. Už to musíme ukončit, no tak. Diamanty beru, se hodí. Emeraldy, to přece nebudu ničit. Ale mohl bych, že? Kde pak je to vajíčko? Jde mi to zničit. Já to vajíčko nevidím tady nikde. Ty pič. Tak teď jsem se lekl, jak krása. Hej, co je? Proč mě killuje? Co tu má za skin? Hej, ale on měl strašně málo... No. Ty generátory... Hej, on měl strašně málo HP... Nebo jako... HPček mně přišlo. Pojď, kámo, jdem ho zabít, pojď. Sejmem ho, má nějaký divný skin, je divný. Je divný, jdem ho killnout. Teď ho dáme, pojď. On půjde dolů. O, pojď, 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 pojď. Zhoď ho, zhoď ho. Nejde za náma nikdo? Hej, on padá. Pojď, zhoď ho. Kůrňa, nežer to jablko. Yes, pěkně. Nice, kámo, nice, nice, nice. Musíme mu to napsat. Dělej, jak se píše. Já jsem vůl. Teď do mě střílí. Nebudem nic psát, není na to čas. Šípy létají. Tak to bylo vofous. Hledem na ně, oni tam mají šípy a mně je to jedno celkem.
Jdem, to dáme, pojď. Jo, hej, to musíme dát. Stavěj. Jo, to by bylo fajn si udělat luk. Jak půjdem dál, člověče, to není úplně moudrý takhle postupovat, si myslím. Ten po mně bude střílet. A ti tam jenom stokujou. Taky au. Střílí a bolí to. Jdem si pro šípy. Budeme střílet proti ním. Právě mě sejmul, to není dobrý. Jdeme si pro luk. Hele, nás... Oni už jsou jenom tři, my jsme čtyři. A na co jako čekají? No. Já vám nevím, kluci, ale chce to nějaký luk. Nažer se. Já chci luk, pane. Dejte mi luk a budu mít i šípy. Dobře. Za ten za 25 chci. Ten luk, ano, za 25. Punch. A ještě chci nějaký suprový šípy. Tak, zpomalovací, tady jsou klasický. Jaký šipy byste mě doporučili? Vezmeme klasický, já bych vzal klasický, ale ty zpomalovací taky nemusí být špatný. Weakness, weakness by mohli dávat nějaký damage, ne? Máme to, nemáme peníze, nemáme goldy. Koupíme si ty weakness, oni by mohli jako, hej jako kámo, ale... Není ti to blbý tady jako žrát takhle? No tak, nech to, nech mě to taky. Hele, měli jsme lagy, super. Hele, jeden náš umřel. To není dobrý. Oni ho zabili. Jak to bylo? Už jsme jenom dva, kámo. Hej, chápeš to? To není dobrý. To vůbec není dobrý, protože nás asi budou chtít zabít brzo. A já tady slyším nějaký střílení. No nic, to není dobrý, luk máme, ale nemáme šípy, takže jdeme si pro šípy. Bow punch. A jo, ten už máme. Weakness arrow, 96 goldu. A já na to nemám peníze, tak já vezmu slowness, pomalu, ne, vezmu klasický šípí. Tak a zbylo nám kolik goldu? No to je úplně jedno. Tak jdeme s lukem honit tady ty gaunery, protože už jsme jenom dva. A to je docela špatný. To je málo. Dva je málo. Tady si nažerem emeraldy. Jsme pořád v postřehu. Diamanty mám. Emeraldy jsou tady. Goldy taky. Takže to vybavení bychom teoreticky mohli mít. Hele, nepřítel na obzoru. Nepřítel na obzoru, jdem na něj. Kámo, ale teď ho musíš dát. To je nějaký vůl, on to vůbec neumí. On nekiluje, on zdrhá, to je vůl. Tak pojď, no, mě asi dá, má víc HPček. To je blbý, to je blbý. Technika, obíhání a... Ježdemane, oslabí štít jenom, aha, dobrý, tak jsme prohráli. Ne, ještě žiju. Ne, jak dlouho. Dej mi aspoň nějaký meč. Kamenej, úžasný, no. Jo, nějaká stela ho tady zabije.
Ty krávo jedna. Jo, no jako ono se to dalo čekat, jako co chcete dělat prostě. Co chcete dělat tady s tímhle? Jaký meč můžete asi dostat s tímhle? No úžasný. Stone, dej mi aspoň to, brnění tyjo, armor nějaký, no jasný konec, to se nedá jako, už nás tady úplně rektijou, nemáme šanci. Zhodil, jo, zhodili jsme Stelu pěkně. You killed Stella. Super, to znamená, že se Stella objeví kde? Hej, jako to se nedá, ty do mě střílí. Dělají zbraň mě, dej aspoň dřevěnej, nemám nic. Dej mě meč. Rychle. Ne. No jasně, to bylo jasný. Aspoň, že jsme ji zabili. Toho VX zad. Konec. Super hra. Já doufám, že se vám to líbilo, tenhle let's play. Málem jsme to vyhráli, ale rozdrtili nás, tak jsme byli druzí. Tak, děkujem. Díky, že jste se koukali na tenhle let's play. Pokud se vám líbil, tak hoďte like pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další video. A já se na vás budu těšit zase někdy příště. Mějte se hezky, ať se vám daří. Jo, to je dobrý robot, dívej se na něj, to je úplně cool, to je super. Čau robote, nazdar. No, takže se tady s váma s robotem loučíme a mějte se hezky, pupaj, smějte se taky dobře, ať se vám daří. A uvidíme se zase příště. Mějte se hezky a český vidlák vás zdraví. Nazdar, čau.